Zdárek párek. Dáme si bike. A.k.a. já. Tady Tomik Halos. Hrajem po celém parku. Na 4 písmena. 2 pokusy. A na poslední trik. 3 pokusy. 1, 2, 3. Full jam na dopadu. Yeah. Taky ne. Vip na fanbox. Bar spin v dopadu. Hey. 3-6 přes malou spinu. Wallride na rohovce. Čtyři pade přes rok. Jedna 8 přes velkou spinu. Manuál do 108 tady. Do prdele! 3-6 bar na fanu. Já to věděl. Znova 3-6 bar na to. Do prdele! Bar do teletepu, na rádiusu. Teď to říká. 1-8 bar zpět na plošení. Tři šestku do dopadu. Manuál tady po té plošině. Bar jsme do teltepu. Vyp tady. Bar spin to fake. Vítězem je Michal. Jak ty donutek?